Jako, i když jí je 13, tak bych ji zašekal do úry, kámo. Jako fakt bez srandy. FBI, open up! Hány, umbaka, tak asi kára, čulňa! Umíra, hej, nyníňa! Fejka! Okej? A choď do píču, ty francouzská bageto z kurna, vole, z Teska, vole. Je baget. Francouzská bageta seš ty bůzno, vole. Zlízl, vole. Jo, francouzskou bagetu jsem si koupil, vole. Co jsem do tý mámy, vole. Jo, jo, jdi do píči, vole, ty hovne, vole. Drž píču, vole, bůzno. Francouzská baget. Tlustej zmrd, vole, vymrdanej, vole. I like your chat. Dude, I like your chat, because they spam XD. Čungej, Agni! Ahoj, ahoj. Tak, už si vezmu. Rampis. Ne, jsou, ne. Ne, taky ne. Či to mám? Pojď na to. Oh! Oh, ty vole, yes! Ty kokot! Pogchamp! A lidi, vy mi tady píšete, že mi to nejde? Teď jsem tam fucking kena ve 9, ty hovna! Víš to? Lidi, chci okamžitě pokčem do chatu, okamžitě, za tenhle neslušný play. Ta písnička dělá všechno, dámy a pánové. Počkej, pentakill! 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 Nice-o! Nice-o! Ne. Škoda, že nám webku, lidi. Pojďte! Je sám. Ne, prosím! Kurva, ne! Kurva, mě spadla židle! Píče! Kurva! Kurva. Jak tě mohu zabít? Jak tě mohu zabít, kámo? Já nejeřím, kámo. Ne, no, piči, to se neměl dělat. GG. Kamlička z tebe dělá pravda nejde, ale kurva! Bože. Kurva, nebo chyť dělá petardama, ty moje smrde! Kudy za to. To jsem já, chápeš? Už upálím. Tady jsou ty kurvy, chápeš? On ty dance, ten dance? Ten dent? Čumá ty boky, čumá ty boky. Je vidět ty boky? Oh shit! Kamo, hvězda večera.